Poslyšte všichni, velcí, malí, ze všeho nejdříve pár slov o městě, které nazývali docela prostě Kocourkov. To město slulo dlouhá léta učeností a moudrostí a bylo zářnou perlou světa všem v převeliké radosti. Kde je však nyní? Už ho není, schořelo jako slámivých a jenom lidem k pobavení dál žije ve svých příbězích. Komu by se to zdálo málo, nastav uši hned z dalších slov. Dozvíš se, jak se slavným stalo slovutné město Kocourkov. Páni radní, páni konšele, pozval jsem vás na dnešní zasedání, abych vám předložil jeden návrh. Tuze, důležitý návrh, který velice spěchá. Ale... A je? No co je, jděte domů, děti, přijdete prostě k obědu. No, tak tady vidíte, že už déle na náměstí nemůžeme úřadovat. No, ne, no to ne. Zdravíčko. No co pak je, sousede, no? Nemáš co na práci, nebo? No, tak, no, má, tak, no, no, no tak běž. Kde jaký zevroun si nás může vyslechnout a za chvíli bude celé město vědět, o čem se tady radíme. Ano, ano, no, to, ano. No co? No tak, Mlácku, nevíš, že je neslušné poslouchat? No a městí je snad pro každýho, ne? Toho, nepleť se do toho, nemíchej se do toho. Co teprve, když řešíme nějaké přísně utajené, důvěrné tajemství? No to by byl malé. No, a co navrhujete, pane starosto? No tak, vidím jedinou možnost. My si v Kocourkově postavíme pište. No tak. Radnici. Skvělý nápad, pane starosto. To byl váš? No, jako vždycky. No, jo. Ale měli bychom to náležitě zvážit, abychom se neukvapili. Radnice. Musí být velká. No. Ano, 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 ano. To zapiš, no. Aby se do ní vešly všechny vaše i naše myšlenky. Hlavně dost pevná, aby ty nápady unesla. Ano, ano. A musí mít mohutné zdivo, aby nám z ní ty nápady a myšlenky zase neutekly ven. Musí to být trýn naší slávy. Slávy slavného města Kocourkova. No jo, pane starosto, já jako továrník na Semtele vám mohu potvrdit, že vybudovat takovou stavbu je nad lidské úsilí. A řekněte mě, kdo vám dneska postaví takovou radnici? I na to jsem myslel. Vy myslíte na všechno, pane starosto? No. Kdysi... Napisuj. Před dávnými a dávnými lety žil ve staré řecké vlasti zpěvák jménem Orfeus. No, ale to bylo dávno. Správně, z historie se musíme učit. No. Ten sladkým zpěvem svým zkrotil ptactvo i dravou zvěř. A vůbec zpíval a hrál tak dokonale, že ho poslouchali lesy, i řeky, i hory. Nestačím. No, poslouchali lesy, řeky, hory. Hory. No. Ale co má Orfeus společného s kocourkovskou radnicí? Velice mnoho. Jo. Velice mnoho. Proč bychom i my u nás v Kocourkově nenašli takového zpěváka? S prominutím.
umělce, který by poručil stromům, aby se sami nakáceli a napochodovali přímo na náměstí. Nebo proč by nemohl poručit větru dešti? Nebo kamení, aby se samo nalámalo v kamenolobu a potom svorně ruku v ruce, bok po boku. Pátkyní krok, to známe, no. Ano, jistě, to je velice dobrý nápad, pane starosto, v pořádku, ale řekněte mě, kde se tady dneska najde takový, s prominutím, umělec. Kuku! Kuku! Občané města! Slavená městská rada vás vyzývá a naléhavě žádá, aby každý, kdo tu umí hrát, zpívat či jinak muzicírovat, v soutěž se hlásil bez váhání. Získá tím velké uznání a zaslouží se ze všech nejvíce o stavbu naší nové radnice. Kdyby se stavba sama zdvihla, můj bože, to by byla výhra. Tak nechť se najde v stádu hus genius jménem Orfeus. Vojenský čepice, čepice, ještě jednu čepičku. Tak, krásný zrzavý knír, prosím. Teď už vás zaručeně nikdo nepozná, pane Brečnejde. Dobrý den, pane Brečnejde. Jako první uchazeč soutěži o kocourkovského Orfea se přihlásil. Nikdo nepřihlásil. Kdybyste dovolil, pane starosto, tak já bych si dovolil. No. Snad nemáte nějaký nápad. Dobře. To bych si nedovolil. No, ne. Já jsem taky nikdy neuvažoval, zda ve mě dříme ten, jak vy říkáte, orfeovský talent, pane starosto. Ale jde-li o čest a slávu našeho města, tak jsem povinen dát ho k dispozici. Prosím. Jak víte, jsem v civilu čestným předsedou Svazu pěstitelů holubů v hrsti. A tak vám zaspívám tu naši holubářskou. Holub sedí na vidílku, těší se na svoji milku, jež přiletí každou chvilku. Hip, hip, hip. Kocourkovští holubáři, mají velcí mladí staří, nechť se vaše dílo daří. Hip, hip, hip. Dobře. Ale, no, žádné stromy nepochodují, ani se nepřitesávají, natož aby se vázali do lešení. Ani kamení nepochoduje. Neuspěl jste, pane radní. No, neuspěl jste, no. Tak další uchazeč. Dalším uchazečem o kocourkovského Orfea. Vypadni. Jako majitel továrny na Semtele vím, co je mojí vlasteneckou povinností. A proto vám zaspívám píseň o mém prosperujícím podniku. Vyrábíme veselé, čerstvé chutné Semtele, že se do něj semele, ať je pátek neděle. Kdo si koupí Semtele, je mu blaze po těle. To je konec? No ano, to je konec. No jo, žádné kamení,
nepochoduje. Víš to? Pane radní, ani stromy nemašírují na náměstí. Máš to? Tak snad příště, no. No co příště, no, tak neuspěl jste. Neuspěl, ano, máš to? Další, uchazeč. Tady. Ne, nechte toho, sublejte ho dolů, odneste ho na židlí. Vy než to vykoktáte, tak ta radnice bude dávno stát. Nemůžeme déle čekat. My si tu radnici musíme postavit sami, bez Orfea. A proto pište. Zítra brzy ráno se všichni shromáždíme nahoře, na kopci, u lesa. A tam počneme stromy kácetí a je přitesávatí. No, a aby nám práce šla lépe od ruky, tak si budeme co? Ale rům až potom. Zpívatí si budeme. Ano, zpívatí. Děláš, nácku? Ty se tady válíš, jako by se nechumelilo. Že se nestydíš. Proč bych se měl stydět? No chyš. Zatímco my se tady držeme, aby byla radnice co nejdříve hotová, tak ty se tady... Koukej, je rychle vstávat. A za trest odneseš na náměstí tu nejtěžší kládu. No tak neslyšel jsi? No. Hybeš s ní dolů. No, tak rychle, Tempo. Zatracený život. Hrom, aby do ní uhodil. Ježišmarja. Lidičky. Zázrak. Kláda letí dolů sama. A nikdo jí nenese. Tože toto možné? Kačenko, pojď sem. Podívej, to je moje práce. To jsem vymyslel já. Podívejte se, co ta kláda všechno neumí. To by mě ve snu nenapadlo. Sousede, já jsem dostal nápad. My ty klády vyneseme zpátky na kopec a pak je budeme pouštět dolů. No to je skvělý nápad, pane starosto. Že to byl váš. Jako vždycky. To by jste... Hey!
prvního kikiriki ve sváteční šatě. Všichni stojí na náměstí v pozoru jak latě. Hala partna ponocného vrhá ostrý svit. Nahou v matek, co se přišli dětmi pochlubit. Všichni stojí před radnicí v této slavné době, aby ji už otevřeli světu, městu, sobě. A nyní zvu celé město na otevření naší nové kocourkovské radnice. Tak kde pak jste, sousedé? No nestyďte se, pojďte dál. Ale, no, pane starosto, my už jsme přece tady, tady. To je zvláštní, já vás nevidím. My vás taky ne. Je tu tma jako v... Ne. Pejtli, to je. Ta tma je tak hustá, že by se dala sekirkou štípat. Je jako v hrobě? No dovolte, nová radnice není žádný hrob. To rozhodně není, že ne? Ale kde se tady vzala ta tma? Tak sakra, kde je to světlo? Asi uteklo. A co když... zůstalo přede dveřmi. Skvělý nápad, pane starosto, že to bylo vážně. Já ho viděl, jak šlo pe. Pojďte se sem podívat, tady je plno. Pojďme. No jo, máte, Kačenko. Už jdu. No pojďme ne. Je tam? Klid, sousede. Klid, klid. Tu závadu musíme odstranit. Ale jak, když ji nevidíme? Voláme obecní radu. Já kategoricky žádám, aby nová radnice byla zbořena a místo ní byla postavena ještě novější, ve které by bylo skutečně vidět. Proč hned vozit, když můžeme mít radnice dvě? Jaké dvě, když nemáme ani jedno? No, v té nové, tedy v té novější, kterou si teprve postavíme a kde bude světlo, tam si můžeme posvítit na každého ptáčka. A v té staré, tedy v té nové, v té první, v té dřívější, kde je tma, tam natleda s čím můžeme přimhouřit oko. Ano, ano, ať celý svět vidí, co všechno si můžeme dovolit a jak jsme bohatí. A já naopak žádám, aby byly zbořeny obě dvě. Syn bratra babičky, od tchána mého děda, byl znám svou moudrostí, už jako neposeda. Řeč je o přemoudrá, vždy chytla za srdce. A hoch ten, co byl živ, měl pověst mu drce. Poslyšte, konšele, co mi dnes vyprávěl. On ví, co neví ten, kdo v čbánu vodu měl, že boží světlo též, podobně jako voda, lze nosit sem a tam, a nikde žádná škoda. I já jsem přesvědčen, za pokus by to stálo, aby se do nádob to světlo nachytalo. A pak na radnici se vypustilo ven, tak to by v tom byl čert, aby vám nesvit den. Tak to by v tom byl čert, aby nám nesvit den. To není špatný den. To kdyby se podařilo, tak naše proslulost nynější bude ještě proslulejší, než ta proslulost dřívější. Epokální nápad, pane starosto. Že to byl váš? No samozřejmě, jako vždycky. Jako vždycky. O usnesení pánů z městské rady, kterým to zrovna pod čepicí kvetlo. A hlavně o tom, jak hned starý mladý udatně nosil do radnice světlo. Až dá kostelník znamení zvoncem,
A já řeknu teď, tak všichni svorně nachytáme do pytlů, do nábrů, do džberů, do džbánů, do polštářů co nejvíc božského světla. S tím pak rychle poběžíme na radnici a tam to světlo opatrně vyklopíme. Pak poběžíme rychle zpátky a to budeme opakovat tak dlouho, až bude na radnici vidět jako ve dne. No a tím naše vlastenecká povinnost ke Kocourkovu bude skončena. Ano. A prosím vás, promiňte. No, proč? Prosím vás, důležité je nastavit pytle správně proti slunci, aby se tam to světlo dostatečně chytlo, že pane starosto? Správně. No a až se chytne, musíte pytle rychle zavázat, aby vám světlo zase neuteklo ven. Hlavně to musí být strašně. Rychle. Ano. Tak pozor, připravte se. 3, 2, 1. Teď! Podívejte, já už začínám trošku vidět. Daleka nestačí. Musíme pořád nosit. Lidi, ale já už začínám taky trochu vidět. No tak mi vraťte brýle. Já už taky trochu vidím. Já už vidím úplně. Pan starosta měl pravdu, to byl jeho nápad. Vidíte, jak se nám práce daří. Nožme dál. A bylo jim to platný, jak mrtvýmu zimník. Dácku, jak tě znám, ty máš určitě něco za lubem. No jo, bolí by tam nebyla tma, když oni zapomněli udělat okna. Přitom by stačila obyčejná, to máme ve stropě, díra. A hned tam bude vidět. No ne, Nácku, ty jsi ale to hlava. Ty by si klidně by si mohl být panem starostou. Co pak o to, no, koumák, to já jsem. Akorát na to nemám tyhle ty. Peníze. Školy. No ale za to máš pořádně pod čepicí. Jo? A všichni jsou na tebe takhle krátký. A víš, že je to možný? O Náckovi z města Kocourkova jen ščinem stvrdil moudrá slova. A bez kahanu, bez lampy či svíce, zavedl světlo rovnou do radnice. Tak ty tedy tvrdíš, Nácku, že jsi vyučený a diplomovaný mistr v zavádění světel do radnic. Oplnej odborník, pane starosto. A k této bohulibé činnosti ti postačí jenom tady ten žebřík? Úplně, pane starosto. Tak se dej do práce, konej. Opustem, klus. Žebřík, tyč. Thank you.
starosto, páni končelé, od této chvíle je v naší slavné kocorkovské radnici světlo jako... V hrobě. Ne, no jako ve dne, se můžete přesvědčit. Já mám duši, pojďte se podívat, pojďte. Vidíte, sousedé, to nádherné světlo. Ze všech stran se září bělosvoucí den. Tady. I tam, opravdu. Skvělý nápad s tím náckem, pane starosto, skvělý. Že to byl váš? No jako vždycky. Proboha, co se to děje? Ale prosím vás, než vy to vykoktáte, tak budeme mokří na kůži. A teď to víme všichni, ne? No, paní radní! Na střeše je díra, jako obrovská díra! Někdo nám ukradl trop! No, toho zloděje musíme chytit. Zavolejte policajta, ať ho okamžitě vsadí do šatlavy. No jo, pane starosto, ale jak nám ho mohl ukrát před našima očima? Jo, víte, co je zajímavé? Když tam ta díra nebyla, tak do radnice nepršelo. No, jo. No ale pak tady byla zase tma, víte? No, jo. Tak co s tím ale budeme dělat? Co budeme dělat? No, ten strop se musí najít a vrátit hned zpátky. Tak, ano. No ale pak tady bude zase tma. No tak si z domu přineseme pochodně zapálené. No. Ale od dýmu slzí oči. No tak si nasadíte na nos brýle, no. No ale od těch kloučí může něco chytit. Poslouchejte, sousedy, vy porád musíte na něčeho rýpat. Ano, to je jedno. Vám vadí, že prší, potom vám vadí, že slunko pocítí, že vám pořád něco vadí. Ale my jsme tady přece pro blaho města. Tak. No. Ano. A musíme všichni držet za jeden... Lano. Tady je to naše lano, pane starosto. Tak. Ano. No. Brzy světem roznesla se zvěst, jak kocourkov zajímavým jest. Sedmý div světa, pramáti všech měst, kde spleve i růže může kvést. O tom, jak císař jeho veličenstvo navštíví město i představenstvo, však jeden úkol starostovi dal, řeč uvítací, aby zrýmoval. Moje uvítací řeč ve verši? No, pánové, ne, no dovolte, to by bylo proti přírodě. Na to by ani moje proslulá vtipnost nestačila. Zapsat. Pánové, řekněte sami, kdo z vás by byl schopen hovořit s císařem ve verši? Já. Vy zrovna. Já chci říct, se mnou nepočítejte. No jo. Ale když nesplníme podmínky, císař se na nás rozhněvá a my upadneme v nemilost. A dotace taky nebudou. A návštěva už je přede dveřmi. Já nemám připravený ani verš. Taky zapsat. A což opět vyhlásit soutěž? Soutěž? Jakou soutěž? No soutěž o rýmovaný uvítací projev. Čili soutěž na starostu, který by byl schopen mluvit před císařem ve verších. Chcete říct na nového starostu? To jste mě, pánové, neměli dělat. Já jsem se o vás roky staral, já jsem se tady nadřel. Jen těch nápadů, co jsem pro vás vymyslel. No, já si myslím, že by to měl být tvrdý podnikatel, pánové. Nejlépe továrník. Ale měl by mít vztah ke zvířatu. Vaše k holubu. No, já si teda myslím, že by měl umět rychle, čitelně a spisovně psát. A mluvit. Naštěstí se nikdo takový v Kocourkově nenajde.
tak namáhej si trošku hlavinku, Nácku. On malička si přece toužil zasednout na nejvyšším místě. To jo. No. Než mě ty zrovna nic nenapadá. To ne. Kačenko! No. Já mám nápad. No? Ty bys chtěla být paní starostová, co? No ne, počkej. Chtěla bys být paní starostová? Nácku, nemyslím na nic jinýho. Koupil bys mi pak novej kožich. A teď už zase žádný nápad nemám, no. Víš, nenapadá. Nenapadá mě nic. Nic mě nenapadá. Ani žádnej verš dohromady nedám. Ale jinak splňuješ všechny předpoklady. No to jo, to jo. Počkej. Jaký předpoklady? Ty, co vyhlašovali na náměstí. Předpoklady, podle kterých se může stát panem starostou. Nízkou školu máš, dokonce tu nejnižší. Jo. A ani tu si nedochodil. Ve všem máš neznalost a nepřehled. Nemáš žádnou praxi. Co? Praxi. Jo, jako... A cizí jazyky. Ti byli vždycky cizí. No, to byli. No, co ta rýmová nářeč? Nezapomeň, že máš pod čepicí. To jo, to teda mám. Prosím tě, co já to vlastně pořád mám pod tou čepicí? To jsi jako vykuk. Jo. No, no to jsem teda vykuk. A nikdo si na tebe nepřijde. No. A nepřijde. Jako první uchazeč v soutěži o kocourkovského starostu se nikdo nepřihlásil. To se dalo čekat. Kdybyste dovolil, pane starosto, tak... Snad nemáte nějaký verš. Jako čestný předseda svazu pěstitelů holubů v hrsti jsem si dovolil vytvořit několik veršů. Dokonce rýmovaných, pane starosto. Na počest jeho milosti, pana císaře. Těšili jsme se a na tuto chvilku, jak holub a na svoji milku, když sedí na pitýl. Milostiví císaři, ať se vám vše podaří, to vám přejí mladí staří. To vám přejí mladí staří. Kocourkoští holubáři, hip, hip, hip. No, na moje gusto byla ta řeč příliš jednoduchá. No jistě. A málo uctivá. No to především. A potom pozor. Málo ponížená. To by se císařská milost moc rozlobila. No, je mě líto, ale neuspěl jste, pane radní. Ne. No neuspěl jste, no. No tak. Ale... Dalším uchazečem! Sklapni! Prosím? Nech toho! Císaři, váš jasný smysl
a též vaši jasnou mysl chci pozdravit ti za průmysl. A za všechny lidi sdílen, buď nám milen, pilen, silen. Buď nám milen? No, pilen, silen. Buď nám? Vy jste si dovolili jeho císařské milosti tykat? Víte, co by to znamenalo? Víte, jak by se to na nás rozlobilo? Víte, co by to provedlo s městem? No to vůbec nepadá v úvahu. Další kandidát. Já. Pojď. Neleste na tu židli, sunete ho dolů. Cici. Vy než to ze sebe vykoptáte, tak pan císař už bude dávno pryč. Brep to. A protože se další uchazeč nepřihlásil, tak přistoupíme k dalšímu bodu jednání. Odpusťte, pane starosto. Švávej kačka si pořád myslí, že bych se měl taky přihlásit. To je ale drzost, Nácku. Jak si vůbec dovoluješ rušit zasedání obecní rady? No, pojď. Nácek, náš slavný císaři. Náš slavný císaři se září na tváři, nechť se vše podaří, nikdo nic nezmaří. Vítejte, císaři, s úsměvem na tváři, mocnáři nezmaří, ty nám to zavaří. Koňáci, kravaři, všichni jsme rýmaři a taky šprýmaři, taškáři, císaři. Co tak odporného nás, jak si to vůbec dovoluje? Fuj! Neskrýjem! To bylo Nácku, já jsem věděla, že máš podčepicí. Co to znamená, sousede? Rušíte naši poradu. Nácku, to je vzpoura. Nácku, mě vyčeší než starosta. Říkali, ten prola, že bude... Pryč se starým starostou. Správně. Co? Pryč mi. Ano, no Nácek do jiný. Ať je Nácek. Ať je Nácek. Starosto? Ne. Teprve až si poprvé oblíknu novej kožich, uvěřím, že jsem doopravdická paní starostová. To jsem rád, že seš doma, Nácku. Představ si, stůně mi čuník. Tak bych byl rád, kdyby ses na něj přišel podívat. Kdypak by se ti to hodilo? To mám teda pech. Kéž by ti ve brzdech, snad to bude na to tata. Já už nejsem přes prasata. No ne, Nácku. Teď ty už hovoříš jenom ve verši. Co se mu to stalo? Tobě přeskočilo? Nemel pantem, drzí všetečko. To tobě asi přeskočilo kolečko. Chceš znát tedy pravdu prostou? Ty hovoříš se starostou. Nespí už. Pověz mi, čím pak je tvůj muž? Rondo, tě kačo, ty jsi mi ale dala. Víš vůbec, koho za muže jsi vzala? Lehni si, Nácku, a už koukej spát. A kvůli tobě z postele jsem spát. Povězte, krásko, sličná jako růže,
čím račte míti svého pana muže. Řekni to k mojí velké radosti. Ty manželkou jsi pana Staros. Nácku, a koupíš mi pak ten novej kožich, vy? A jo. Rukulívám. Má úcta, pane starosto. Velice mě těší, že ráčili zavítat do mého kožešnictví. Velice mě těší. Ráčí se laskavě porozhlédnout, kam oko pohlédne, samé kožichy. Samé kožichy přejou si velký, malý. Tedy chci říci, jaký by měl mít ten kožišek ctěnou míru. Co to slyším? Jaká drzost! Máte v hlavě díru? Od kdy mají starostenské kožichy svou míru? Líbí je odpustit, pane starosto, ale já přeci musím vědět, má-li být ten kožišek velký, že střední, malý, anebo ten nejmenší. Zkrátka, pro koho ten kožišek ráčej kupovat, že? Nedělejte ze mě mameluka. Kačenka je moje pravá ruka. Se na mě podívejte, jestli nejste slepec. Když mě padne vždycky na noc její noční. Čepec? No, jak pak by mi nepás na tělo? Kožich, jehož se jí zachtělo. Ale to měli říci hned, že mají postavu jak vaše polovička. Vezmou si kožich pro cvalíčka. Pro nácíčka. Pro páníčka. Co tu pořád lelkujete? Taky kožich kupujete? A jo? Vy mě sledujete? Náš slavný císaři Cezáři. To bude. Císař pán kouká, tak mi ten kožich padne jako na míru, viď, nácku? Počkej. Náš slavný císaři se září na tváři, ne, to není na tváři, to jsem to zase, se září ve tváři. Tak už toho ne. A pojď se pořádně nasnídat. Připravila jsem ti čerstvý třešně a podmásli. A podmásli. To ti udělá na žaludek moc dobře. Žaludek otře. Ježišmarja, co to meleš? Kofe. Po velikém dni, kdy do Kocourkova přijel sám císař, panovník a vládce, jak vítala ho rána dělova, a proč ta sláva trvala tak krátce? Od prvního kikiriki ve svátečním šatře stojí všichni na náměstí v pozoru jak latě. Halabard na ponocného vrhá ostrý svit. Nahou v matek, co se přišli dětmi pochlupit. Všichni stojí před radnicí ve svátečních hlích. Císaře by uvítali, jenž ku městu pílí. Stále nás daj mi pochy, on naše štěstě.
nácek! Náš slavný císaři! Náš slavný císaři se září na tváři. Nechť se vše podaří, nikdo nic nezmaří. Vítejte! Císaři! S úsměvem na tváři. Mocnáři nezmaří. Kde se mě nedaří. Připravili jsme pro vaše ctěné nožičky dva hedvábné a měkké koberečky. Víc jich stejně nemáme. Aby si vaše jasnost neumazala střevičky. Tak, tak. Vím, že všichni císařové jsou vždy dobří jedlíci. Proto jsme vám připravili tenhle hrnec z horčicí. Až doň císař bude máčet klobásy či uzené, na starostu z Kocourkova určitě si vzpomene. Tolik dobrot přišlo na zmar. To je ale škoda. Boty máte zasviněný. Vyčistí to voda. Ano, voda. Vodu sem, vodu ano. Sem. Ať žije voda, ať žije voda. Již nepochybuji o tom. Děti z Kocourkova mají ne o jedno, ale o mnoho koleček navíc. O Kocourovi, která k myši chytal a s jakou slávou Kocourkov ho vítal, i o strachu, co na kon šeli pat, když zjistili, co šelma bude žrát. Tak vidíte, páni radní, teprv teď jsme řádně slavní. Ta císařská návštěva skvěle se vám stařila. Ale máme tady další návštěvu, pane starosto. No. Jsem s ní. A ti uvítáme. Co je její, to jí dáme. Máme tady myši. Co to moje ucho slyší? Jaké myši? Jaké myši? Myši? Zase vidíte? Já. Je jich tady jako máku. A zřejmě jsou čím dál drzejší, když nezalezou ani před úřední osobou. Jestli je nevyhubím, sežerou nás všechny. Celý Kocourkov. Myši? To je zapeklitá věc. Nepomohl by nám tenhle mládenec? Vzácný pane, co jste zač? A co ten váš naježený rváč? To nevíte, že to Kocour je? Nikoliv. Já neměl jsem tu čest. Je to docela obyčejný kocour, který přede mňouká a žere myši. Vážně žere myši? Co to moje uši slyší? Tenhle kocour žere myši? Ovšem, co je na tom divného jako každý jiný kocour? No ale pak je to velice užitečné zvíře. Ano, a pomůže nám vyřešit naše starosti. Vzácný pane kocoure, kuš, nejsem mocen slova. Mé jméno nácek zní starosta Kocourkova. Prodejte nám ho, vážený pane. Prodejte nám to zázračné zvíře. Toho
umělče. No, hloupý, kdo dává, hloupější, kdo nebere. Kolik dáte, pánové? Stovku. Tak, poprvé a naposledy. Souhlasíte? Plácneme si tedy. Děkuji moc krát, drazí pánové. Mějte se tu krásně a opatrujte mi mého čtyřnohého miláčka. Já bych jenom věděl rád, co ten kocour bude žrát. No, no přece myši, víte, ten pocestný říkal. No. Ale až všechny zadáví a pořádně mu vytráví. To mě nenapadlo. Co když kocour umře hlady? Dejme hlavy dohromady. A což takhle přeptat se na to toho mládence? Nemůže být přece daleko. Kdo za ním poběží? No, kdo z nás je nejchytřejší a nejmoudřejší? A kdo pak je nejrychlejší? No, přece náš pan starosta. Halo, pane cestující! Halo, pane cestující, můžete mi ještě říci, u nás se to pere, co ten kocour žere? Zežere, co myslí dít, co dostane od lidí. Lidi, ježišmarjo, už potvoro. Dohonil jste ho. Co vám řekl? Co žere? Sežere, co vyslídí, dostane se na lidi. Cože? Aby tak sežral celou obecní radu. To by bylo. No ovšem. Jsme první na ráně. A hromy bijí vždycky do nejvyšších stromů. Co budeme dělat? Hromy bijí do nejvyšších stromů. Kuku! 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 Všichni pěkně hajdy domů! Nečekejte na pohromu! Ať se každý k lidí, kocour, žere lidi! O tom, jak kvůli kocourovi se naposledy rada scházela, jak zaplanuli rodné krovy a z města zbyla hrstka popela. A kocourkov pak zmizel do cel. Děti domů! Dnes na programu jediný je bod, jak zabránit vzniku možných škod. Ta otázka je důležitá velmi, jak zbavit se té krvelačné šelmy. Pro boha, kdo se pustil? Vyhoďte ho ven. Nepřibližuj se ke mně, vrahu. Vy tak na mě drápí, ať jde z cesty, chlapi. Uklidněte se, kocoure, já mám tři děti. Slyšíte, jak zlostně mňouká? Brousí si na nás zuby. Jdeš, papro. A je tu zas. Je tu zas! Kdo můžeš, tak duši spas. Jo, minulý pan starosta měl vždycky nějaký nápad. My radnici podpálíme. Lidožrouta vypudíme. A uteče do města. A tam sežere naše ženy a děti. Taky. No co? Zapálíme každé stavení.
až bude Kocourkov v jediném plamení, zbyde z něho jenom spáleniště, Kocoura přejde na lidi chuť příště. Skvělý nápad, pane starosto. To byl váš. Je tu Žáš. Je tu Žáš. Kdo můžeš, tak duši špáš. O Kocourkovských, jak opustili své město i své království, a též o tom, jak roztrousili po celém světě bláznovství. Co si počnem? Kam se vrtnem? Schořela mi střecha nad hlavou. Já přišel o své kožichy. A já přišel o všecko. Co si počnem? Nezbývá nám, než se rozloučit a rozejít se. Někdo na východ, někdo na západ, no prostě do světa. A naše moudra vezme voda? My upadneme v zapomnění? I to by byla věčná škoda. Kocourkov byl a teď už není? Správně, Nácku, nemůžeme jen tak odejít. Musíme si vzít sebou svou chytrost. A vtipnost. A duchaplnost. A moudrost. A musíme ji rozdávat všem lidem na potkání. To je naše povinnost. Správně. Aby všichni lidé byli jako my. Aby celý svět byl jeden, jediný, veliký. Tak slyšeli jste velcí malí historku plnou vzácných slov o městě, které nazývali docela prostě Kocourkov. To město slulo dlouhá léta podivuhodnou moudrostí a bláznům bylo perlou světa všem převeliké. Už ho není, schořelo jako slámy víš, a jenom lidem k pobavení dál žije ve svých příbězích. Tak slyšeli jste velcí malí historku plnou vzácných slov o městě, které nazývali docela prostě Kocourkov.